Už zhruba před rokem Microsoft oznámil, že koupí Activision. Co ale tohle teda znamená pro Call of Duty? Znamená to to, že Call of Duty bude exkluzivní pro Xbox? No, ne tak úplně. Pojďme se na to mrknout. Jen chci ještě upozornit, že se v tuhle chvilku neví, jestli Microsoft opravdu Activision koupí. Mají to 100% v plánu, ale v tuhle chvilku záleží na regulačních úřadech, jestli tu koupí povolí nebo ne. Pokud se tak opravdu stane a Microsoft by opravdu koupil Activision, je tam možnost, že z Call of Duty bude exkluzivka. Možnost to sice je, ale reálně se to tak nestane. Jelikož probíhají neustále soudy a šetření ohledně týhletý akvizice, regulační úřady k ním vlastně přizvou všechny, koho se to může týkat. Takže pochopitelně Sony, Nintendo, Valve a tyhle ty všechny firmy k tomu mají co říct. Jak asi můžete předpokládat, tak nejhlasitější je Sony. Protože ty se bojí, že jakmile Microsoft koupí Activision, tak tím automaticky získá i Call of Duty. Tím pádem Sony přijde o exkluzivní obsah pro PlayStation právě u série Call of Duty a tenhle ten exkluzivní obsah pro spoustu hráčů znamená to, že si tu konzoli koupí. A když tohoto odstraní, tak je tam právě dost velká možnost, že hráči z PlayStationu tak se přesunou na Xbox, protože tam budou hrát Call of Duty a protože obsah bude exkluzivní pro tu danou platformu. A to je to, čeho se nejvíc Sony bojí. Protože spoustu lidí má PlayStation jenom čistě kvůli Call of Duty. A nebo exkluzivnímu obsahu právě pro PlayStation. Zároveň je taky pravda, že se dneska Call of Duty vyvíjí primárně pro PlayStation. Proto za poslední pár let Call of Duty většinou běží o trošku líp na PlayStationu než na Xboxu, i když Xbox může být výkonnější. A je to právě kvůli tomu, že Sony dal celkem hodně peněz Activisionu, aby udělali exkluzivní content pro PlayStation a zároveň aby ty hry vyvíjely primárně právě pro PlayStation. No a tím pádem se na to všichni zvykli. Spoustu hráčů hraje Call of Duty na PlayStationu jenom kvůli tomu, že tam je exkluzivní obsah, anebo kvůli tomu, že Sony zaplatilo Activisionu, aby měli všechny tyhle ty výhody. Pokud ta akvizice teda opravdu proběhne, tak tím pádem tohoto všechno se nedělo tak trošku zbytečně. Protože veškerý exkluzivní obsah bude mít teď Microsoft a lze předpokládat, že na Xboxu Call of Duty poběží líp než na PlayStationu. Což může znamenat to, že i spoustu lidí se s PlayStationou právě přesune na Xbox jenom díky Call of Duty. Chápu, že to může znít trošku přestřelně, ale nereální to není. Z toho důvodu, že se tohleto už stalo. Do Call of Duty Ghost se vlastně Call of Duty hrálo vždycky na Xboxu, nebo primárně hlavně na Xboxu. Všechny YouTube videa a veškerý gameplay tak byly pořízení právě z Xboxu. V tom samém roce, co vyšel Call of Duty Ghost, tak vyšly i nové konzole, Xbox One a PlayStation 4. Jelikož PlayStation 4 byla výkonnější než Xbox One, Call of Duty Ghost běželo na PlayStationu v lepším rozlišení. A to byl jeden z důvodů, proč část hráčů se přesunulo právě na PlayStation. A další důležitý milník tak je vydání Call of Duty Black Ops 3. Jednak to byl opravdu next gen titul, jelikož se jednalo o dost velký rozdíl mezi Xbox One verzí a Xbox 360 verzí. Xbox 360 verzi v té době dělalo úplně jiný studio. No a zároveň od Black Ops 3 začaly vycházet DLC peky dřív na Playstation než právě na Xbox. A tyhle ty dva důvody jsou zásadní, proč se spoustu Call of Duty hráčů přesunulo z Xboxu 360 na Playstation 4. No a od té doby tak má Sony exkluzivní obsah právě do Call of Duty. Ať už se jedná o to, že mají daleko dřív v betu, anebo že mají daleko víc dní v betě, hraní právě nový Call of Duty, anebo nějaký exkluzivní mody, skiny a takové podobní věci. A nebo právě dřív, že DLCčka vycházely o měsíc dřív na PlayStation, než na všechny ostatní platformy. A o tohle všechno Sony přijde, když právě Microsoft koupí Activision. Co se ale určitě nestane, minimálně ne v dohlední době, takže Call of Duty se stane exkluzivní pro Xbox. Za prvý by to z finančního hlediska ani nedávalo smysl, protože Call of Duty je tak obrovský, že uříznout si PlayStation by byl nesmysl. A jednak sám Microsoft tak se zavázal, že následujících minimálně 10 let bude vycházet Call of Duty i pro PlayStation. Zároveň chce Microsoft vydávat Call of Duty i na Nintendo Switch. Takže nejbližší hra, kterou takový Microsoft má, taky Minecraft. To Ta je vlastně taky úplně všude, kde to sakrade. Jako může Microsoft udělat to, že Call of Duty udělá exkluzivku. Ale z finančního hlediska to naprosto nedává smysl. Ano, spoustu lidí by se s PlayStationu přesunuli na Xbox, jen aby mohli hrát Call of Duty. To stoprocentně. Ale furt by jim to nevynahradilo částku, o kterou by přišli, kdyby Call of Duty na PlayStation vůbec nevydali. No a pak tu máme několik otázek, na kterých naprosto vůbec neznáme odpovědi jako například, bude Call of Duty vycházet každý rok, protože v momentální době tak v podstatě celý Activision dělá jenom Call of Duty. Většina studií, co má Activision, tak všichni pracují na Call of Duty v nějaký míře. Nejsem si úplně jistý, jak se tady na to bude tvářit Microsoft. Zvlášť když si vezmu, že koupí firmu za 70 miliard a všichni budou pracovat jenom na Call of Duty. Podle mě to bude vypadat tak, že Call of Duty už nebude vycházet každý rok, ale třeba každý dva roky nebo tři roky. Záleží, jestli je to dobře nebo ne. To se časem uvidí. No a pak je tu další otázka, jestli bude Call of Duty v Game Passu. A to je pro mě asi nejzásadnější otázka, protože mít možnost hrát Call of Duty a nemuset si ho každý rok kupovat, abych zjistil, jestli je dobrý nebo ne, by bylo k nezaplacení. Pokud se tady ta akvizice uskuteční, tak jsem hodně zvědavý, co z Microsoft bude dělat s Call of Duty. Za mě ideálně by mohli udělat remaster Black Ops a dvojky to by bylo za mě úplně perfektní. Ideální stav třeba na 5-6 let by bylo udělat jeden rok nový díl Call of Duty, druhý rok udělat nějaký remasterovaný, třeba právě Black Ops 7, pak udělat nový díl, pak remasterovat Black Ops 2 a takhle pořád dokola. Jednak by se to vždycky lidi kupovali, protože by to chtěli hrát, takže o peníze by nepřišli a zároveň by nemuseli vydat tolik množství peněz a zdrojů na to, aby dělali nový díly. Každopádně, co si o té tý akvizice myslíte vy a co byste rádi od té akvizice viděli vy, když tak napište dolů do komentářů a já se s vámi uvidím a uslyším zase někdy příště. Děkuji moc všem, mějte se krásně a zatím čus.